A já, než nám zhasne celé divadlo, tak dovolte, abych přivítal našeho dalšího hosta, kterým je pan Radek Skarnico. Radek Skarnico má unikátní zaměření a profesi, forenzní fonetik. Tak je to jedna z možností, jak tomu říct ty, říct ano. On, tak jak bych tomu mohl říct jinak? Tak nejenom forenzní, ale fonetik. Fonetik. Dobře. A teď ještě vysvětlíme některým fonetik. Fonetik je to, že vy posloucháte lidský hlas nebo studujete lidský hlas? Ano. A pak jste schopný posoudit třeba na žádost. Policie nebo soudní. Kriminální služby, to, co oni potřebují, jestli to je stejný hlas jako tenhle, nebo liší, nebo takovýhle věci? Pokud podmínky jsou tak nějak jako přijatelné, tak ano. Tak ano. Takže odposlechy vám třeba dávají? Ano. A co vy máte třeba posoudit na odposlechu? Jestli je to například ten, kdo byl vyslechnut u policie, to znamená, máme nějaké anonymní nahrávky třeba z těch prostorových odposlechů nebo telefonních odposlechů, pak byl někdo zadržen a jde o to tedy posoudit, jestli je to stejný mluvčí. Co byste studoval? Já jsem původně studoval vlastně anglistiku a germanistiku, ale vlastně hned od začátku jsem se dostal k fonetice, přešel jsem na filozofickou fakultu, kde jsem dodnes tedy na fonetickém ústavu. Ano. A ta forenzní fonetika mě zaujala, protože se ke mně dostal jeden posudek. Aha. Posudek soudního znalce, kde byl naprosto nesmyslný závěr. Jo? Jako kdybychom řekli, váš hlas má nějakou průměrnou frekvenci 115 Hz, hlas toho druhého má 112 Hz, tak to asi bude on. Aha. Ale pokud to někomu něco říká tyhle ty hodnoty, tak zjistí, že tam je 50% populace. Jo? Když si vezmeme nějakou křivku, aha, tak tam jsme v podstatě... Jo, pokud týhle tady... frekvenci 112, 115. Jo, to je prostě populační průměr, takže říkat, aha, že na základě toho je to on, je prostě blbost. No a tak znáte to, jak to u nás chodí. U nás znalecký posudek, to je jeden malér za druhým. Bohužel teď, znám, bohužel jo. A teď už soudějí ty znalci a znalci mezi sebou se hádají, kdo je znalec a kdo je neznalec. No a problém je právě to, že tady v republice jsou na tohleto téma dva znalci. A to byste jeden z nich. Já právě nejsem dokonce ani. Vy nejste? Ne, já nejsem znalec. Ale tak oni jsou dva znalci a vy jste tři, ne? Já vlastně pokud tak působím jako část znaleckého ústavu, to znamená filozofická fakulta jako znalecký ústav, aha, ale já potom nějak netoužím být soudní znalec. A u nás jsou jenom dva znalci? Čili jednou má žaloba, druhý obhajoba, ne? Jo, přesně. Když se nemůžou dohodnout, tak potom si třeba ten soud přizve třetího, což je tedy znalecký ústav a ten pověří jakoby mě. No čtvrtý ale... to nikdo není, ne? Ne. Není, no. Ne. A to je tak ve všech zemích takhle málo? Ne, vůbec ne. Ne. V Německu vlastně máte Bundeskriminalamt a pod tím, jo, jako spolkový kriminalistický úřad, pod tím máte jednotlivé ty spolkové země a to jsou desítky, stovky lidí. No, v Rusku jsou na to tři agentury, mají asi 700 lidí, tak Rusko je velký, ale... No právě se chtěl říct, jich je víc a nás je tady pár hlasů, no. No dobře, a třeba kolik já mám herců asi? Já jsem si to zjistil včera. Jo. No. Vy máte víc teda trošku. Herců. To jsem rád. Herců. No, víc no, herců. No. No. A kolik asi tak plus minus? No vy máte průměrně 140. Ale podívejme. No. Jo, slyšeli jste to, jo, teďko, jak to bylo právě vyšší. To jsem dal 150, ne? Je to i možný, no, no. Jo. A tak já bych vám to nedoporučoval, teda jako nějak tu kariéru měnit si na, jo, jako anonymní telefonáty. Jo, takhle. To bych, jako abych nepřecházel mezi zločinou. Ne, já bych to nedělal, protože vy byste byl snadno poznatelný, no. I kdybych si měnil hlasem. A to oni asi dělají blbouni, ne? Že jo, chlapi zvyšujou hlas, ne? To je první, co je napadne, samozřejmě. To je první, ahoj, Jardo, no, tak no. Máš ty prachy pod balkónem. To si je legrace to poslouchat, ne? No jak kdy je někdy? Já se mandlu nepodříš, to ti slibuju. Někdy je to spíš smutný teda, no. A ženský zase dávají hlas dolů, ne? Ahoj, Jardo, no. Je to tak, no. Že jo? Tak teď jsem to nechtěl.
No a vy se zajímáte, jak si o tu fonetiku ještě i nekriminálně, jako třeba z hlediska Česka, Moravy? Jako jestli se Česka to liší? A Moravy až tak, to, tak to se liší samozřejmě, jo. Ale že bych se tím až tak zabýval, nebo takhle, fonetikou češtiny ano. No, fonetika češtiny třeba, no, no tak... Máme zvláštní přízvuk. Přízvuk... Že není na první slabice? No, on je na první slabice, ale když se zeptáte cizince, tak vám to nepozná. Jo, kdyby teďko cizinec si vzal to, co tady povídám, no, nebo to, co tady kdokoliv z nás povídá, a měl určit hranice slov, jo, pokud mu řeknete, přízvučná slabika je první. První, no. Tak to neudělá. A udělá to systematicky špatně, protože bude jako přízvučné slabiky, to znamená začátky slov vlastně, označovat tu další, tu druhou. A jako čím to je? No, to je právě ta čeština zvláštní, protože vlastně většinou to funguje tak v jazycích, zejména angličtina, němčina, ruština, holandština, že přízvučná slabika je silnější, je vyšší. Když mluví paroubek, tak to tak funguje třeba. Jo. No, jo, já to si poslechněte někdy. Ale když mluví jako normální lidi, tak to prostě tak není. Když se bavíme normálně teďko spontánně, takhle přirozeně, tak si všimněte, že prostě já říkám tdd, přirozeně, spontánně, jo, ta první slabika je níž a ta druhá je výš. Mm-hmm. A tak to prostě čeština dělá. A to je na tomto bizarní. Takže my jsme opakovaně frustrovali naše kolegy fonetiky teda ze zahraničí, kteří, jo, že jim dáme jako text a oni to absolutně nechápou. Prosím vás, vy máte nějakou zkušenost, jak oni to definovali, ten dojem z té češtiny, ty vaši zahraniční kolegové? No, že je právě přízvuk na druhé slabice. No ne, ale myslím celkově, tak no, jako jaký charakter pro ně měla ta řeč, když to takhle poslouchali, nebo jestli to k něčemu připodobňovali? My mluvíme hrozně monotónně, to je teda vy ne, ale... Já ne, ne, no. Já lítám od 115 až do 150. Ještě níž, vy ještě i níž, no, jo. Ale i výš, no. Ale běžná čeština je strašně plochá, že jo? Jo, to, co teďko tady produkuju, to se pořád pohybuje někde, to jsem hrozně plochej. A pak na konci někde klesnu. Ano, jo? Nebo ano. Případně stoupnu, když se budu ptát na něco. Jo? Ano. Ale jinak vlastně hrozně dlouho se držíme v nějakém poměrně úzkém intervalu. Takže, no, ale mě zajímalo, jak na ně působí celá ta řeč. No jako... právě říkám, znuděně. Ono to vypadá, ono na ně působíme, že se jako nudíme, jo? Jako, no. Že tak se o tom mluvíme, jako... No a tak hlavně potom, když třeba se to promítne, když chcete mluvit anglicky, tak hrozně lidí, no, teda si přenese ty svoje návyky prozodické, výslovnostní a zníme znuděně v angličtině, jo? Tak když chcete jít na nějaký interview, tak to vypadá blbě, když... To vypadá, že nás celý svět nudí v podstatě. Vás to vůbec nezajímá vlastně, jestli tu práci dostanete nebo ne. To mě nikdy nenapadlo, že ta řeč působí... Dobře, jako... ale vemte si třeba Angličany nebo Angličanky, jistě mnozí diváci mají dojem z toho, že prostě mluví afektovaný. Jo. Tak on je to obrácený. Jo. Prostě pro Angličana říct něco jako vážně, je úplně normální. No ale pro nás... přišel afektovaný vej, no. No právě, no. Ale pro Angličana by to bylo normální. Čili to je jeden z těch znaků. A ještě nějaký takový znak, jako myslím, z těch zahraničních poznatků? Vím, že... Nám třeba polština zní zvláštně, že jo, jak mají to š až č až všechny tyhle ty kombinace. A vždycky nám přišla jako polština zajímavá a mně přišlo zajímavé, že čeština Polákům zní hrozně legračně. Ale nevím proč, teda. Jako, že se vyloženě řezali třeba? No, úplně ne, ale jako, ale přijde jim jako komická, vyloženě jako komický zvuk, což já si myslím, že my vnímáme podobně u té polštiny, že jo, vlastně u toho šišlání jejich, nevím. No, ale tak to je zajímavý, protože vy vlastně, jak se věnujete těm fonetickým věcem, tak máte češtinu prostudovanou z takového pohledu jako málo kdo. No a co třeba ty Moraváci, co mají pocit, že mluví spisovně? Tak oni mluví kolikrát spisovně. No, tak... já vím, ale často mluví i v rámci svého nářečí a myslí si, že mluví spisovně pořád. To je hrozně politická otázka, tak je to po mně. Jste z Moravy? Ne, nejsem z Moravy. Tak se nebojte. No. Ne, tak... No ne, tak tam taky mluví jinak, že jo? Na jihu Moravy jinak, než na severu Moravy. Ano, ano. A tak třeba, když zůstanu u intonace, tak moravská intonace je daleko výraznější.
a jejich otázky třeba vypadají jinak. U nás velmi často otázka půjde, já nevím, nechcete se mnou večer jít do divadla? Jo. Jako to hrajete teď. To hrajete teďko, jo. A to byste ten neudělal moc ten otazník. No, to řekl dost právě, že jo, právě. Že praž... Ne, já jsem to řekl hezky. To umím říct hezky. Vy jste se zdal znuděnej takový. Tak znudění jsme normálně, ale byla to normální česká, řekněme tedy jaksi ano. Západou česká. Pane, můžete mi to zopakovat? Budete se mnou večer do divadla? No. Jo. Kdež... A dělám vlastně do divadla, takové jako... No. Jo. Stoupavě klesavé, když to moravská čeština většinou jde nahoru. Do divadla? Budete se mnou večer do divadla? Jo. Jo? No. Tak to je třeba... Takový agresivnější už. To už člověk trošku si bere sako rovnou. To já bych nechal. Tak do toho divadla, no. Takhle nejste z toho trošku postižený z té profese, jakože i v soukromí pak posloucháte, jak lidi mluví? Nepochybně. Že jo? A jaký to má na vás dopad? Tak to si zase myslím, že úplně ne, ale člověk si všímá, jo. Prostě jedete metrem a jo, všimnete si, že třeba na C-čku říká hlavní nádraží a to, že je jeho takový jako... Jo. Já nevím, jak to vnímáte, jo. Nádraží? Žína, že? Jo. No. To má C-čko, co máčko? No, tak to teď nevím. No, ale vím, že dřív na C-čku třeba byl takovej hlasatel, ještě než postavili Prosek, Letňany a tyhle ty nový stanice, tak tam byl ten hlasatel, který říkal, ukončete prosím e výstup a nástup. Ještě pokračuje. To musíte dát celý. To ještě pokračuje. Ne, tak počkej, ještě jednou, mně se líbilo ten zásik, jak jste... Ukončete prosím e-výstup a nástup, dveře se zavírají. Dveře tam byly, se zavírají. Tam byly ty záseky právě dva. Dva, ukončete výstup to je a taková, dveře se zavírají. Dveře a e-výstup. A to je taková věc, kterou... On tam dával neurčitý člen z angličtiny v podstatě. No a tak to je zajímavé, že my působíme takhle nudně, co byste doporučil, aby jsme působili svěžej, víc jako... No, víc to trošku jako intonačně obohatit. A jak bych to měl dělat? Řekněte mi jako, dobrý den, jak se máte, nebo jako... Ne, já si myslím, že v češtině bychom to prostě dělat neměli. Jo, v češtině... Pokud čeština tam sama tam nedojde. Jo. Pokud tam čeština sama nedojde, tak já tak myslet jako... na to, že v tom cizím jazyku nemůžu mluvit, jak jsem zvyklý, protože to vypadá, že chcípá rádio. Takhle, jedna věc je to, že tam bude vyšší intonační rozpětí. No. Druhá věc je ta, že, jak jsem říkal, my vlastně hrozně dlouho mluvíme ploše a pak někde na konci stoupneme nebo klesneme. No, oni co máme dělat, jo? No právě. Ale ta angličtina stoupá a klesá daleko častějc. No. No tak ukažte. Jo, to znamená, tak dobře, já použiju větu, kterou používám tady se studenty. Když vezmeme českou větu s naším vedoucím, se velmi snadno vyjde. Nevím, proč máte. Vy používáte tuhle větu? To je indoktrinace. Já vůbec nevím, proč. To je indoktrinace rovnou, taková nenápadná. Já vůbec nevím, proč máte. Našeho vedoucího máme hrozně rádi, je to náš milý učitel. Na téhle větě si vyzkoušíme, jo. Ano. Tak v češtině prostě řekneme, s naším vedoucím se velmi snadno vyjde, na konci klesneme, že jo. No, když já bych klidně stoupnu. Ukažte. S naším vedoucím se velmi dobře vyjde. Tak jo. Když myslíte. No, ale v té angličtině to sice můžu říct úplně stejně. Our leader is very easy to deal with. Hmm? Jo, celý, jakoby jedna prozodická fráze. Jsem ale musnul, když jste to říkal. Právě. A no, vidíte, jak to působí hned, jo. No. Když to angličtina daleko častěji udělá něco jako our leader is very easy to deal with. Ano. To znamená ten podnět, to our leader, z toho udělá samostatnou prozodickou frázi. A tím pádem je tam teda ten nárůst, nebo... No, na tohle nemůže nikdo myslet během týdne, byste zapomněl, co chcete říct, že? No, musíte právě vstřebat, naposlouchat. No a tak řekněte tu větu teďko, tu anglickou. A dokonce to můžu udělat, rozdělit na tři úseky. Our leader is very easy to deal with. Mhm, teď jste byli až rádia, no. Že jo, no ale... A tak si představte si, že bych to řekl česky, jo, s naším vedoucím se velmi snadno vyjde. Tak... Taky dobrý, jo. Já myslím, že ne, tak... No je to jako v tom metru trošku. Dveře se zavírají. Dveře se zavírají. No je to problém, myslím, protože... Myslím, že bych jako magor právě. Jako magor, no. No, vidíte. Ale vy byste mohl vysvětlit, že magoři jsou oni a ještě nudný, protože vy mluvíte jaksi zábavně a barevně. No tak tohle tady neprojde. Ale prosím vás, teď je spousta lidí, ale mluví tak barevně i v češtině?
Jestli to není jenom u vás tam na fakultě, nebo... Ne, to já si nemyslím. Že tam ručíte si tak, jako na ústavu. Já myslím, že vy jste spíš výjimka právě, že mluvíte jako tak barevně a živě. No tak děkuju, no, mě těší. Jo. Radek Skarnico! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady divadle Archa, nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.